Čau lidi, já jsem Cesiano a dneska si tady něco řekneme o Survivoru 2026 lidičky, jo? Tak jdeme na to, Wow, zlato. teď jsem se dozvěděl takové informace. Není to ještě 100% potvrzené, ale jakože bylo by to hodně hustý, jo? A o čem mluvím lidičky, jo? Je to o potenciálních soutěžících, kteří se možná objeví v Survivoru. Není to ještě potvrzené od Novy, ale byli přichyceni na letišti, takové celebrity. A teď vám řeknu ty jména. Jako první je tam Willy Kao, nebo jak se jmenuje. Takový ten týpek, co dělá prostě podcasty z Clashe a z MMA. Takže ten by tam mohl být teoreticky, ale jako nevím, no, ale jako myslím si, že by se tam hodil a bylo by to jako hustý celkem, kdyby tam byl Willy Kao. Takže to je první jméno. Druhé jméno je tam Jakub Angel, který prostě i něco sdílel na Instagramu, dokonce vydal i nějaké video příprava na Survivoru. Já jsem se jako tak nějak jako rychle to proletěl to video a myslím si, že nic o Survivoru tam nebylo. Přišlo mi, že to tam jenom jako napsal, aby měl prostě na to vzhlédnutí. Ale kdo ví, třeba jako chce jít do Survivoru, ale myslím si, že v tomhle Survivoru letošním nebude, ale OK, jako bylo by hustý, kdyby tam byl Jakub Angel, ale on je kámoš s tím s Vilikájem, takže by to bylo možná trošku nefér. A je možný taky, že se třeba doprovodili na to letiště společně, jo. Potom tam může být Tomáš Klus, což je docela hustý, ale upřímně tohle, co jsem jenom tak jako slyšel a jako tomu, že tam bude Tomáš Klus, tomu jako, že vůbec nevěřím, nevím, co by tam dělal. Já jsem se teď dělal na takový podcast, kde to řešila nějaká týpka, která už tam byla v tom Survivoru a ona říkala, že Tomáš Klus se nějak zapřísahal, že prostě nebude lítat kvůli nějakým částicem v ovzduší nebo něco takového. A kvůli Survivoru přece jenom by to klidně mohlo porušit, takže to je jediná taková malá šance, proč si myslím, že by to mohlo být Tomáš Klus, ale asi spíš ne. Jako další jméno tady máme Martina, asi si říkáte Martin, to asi nebudu znát. Je to prostě ten týpek, co dělá se Stejkem v Hypecastu. Nevím, jak se jmenuje příjmením, ale prostě Martin Molhy, nebo něco takového, nevím, jak se přesně jmenuje. A ten si myslím, že by hrál fakt dobře, protože já jsem viděl jedno video o Stranger Things a ten to tam tak moc jako špekuloval, tak moc jako overthinkoval nad tou teorií od Stranger Things, že si myslím, že Martin bude jakože velký strateg, jestli tam bude v tom Survivoru, to by bylo jakože mega hustý, to, jako na něho bych se fakt hodně těšil, ten si myslím, že by hrál jako fakt dobře a mohl by to být podle mě i takový nový vládě, si myslím, takže Martin od Stejka, nebo doufám, že ho říkám správně Martin, já teď se nejsem jistý, já tady budu házet obrázky, ať vidíte, protože já jsem rád, že si ty jména pamatuju. No a takový poslední jméno, tady máme, nevím, jak se jmenuje ta borka, ale vyskočilo to na mě na Instagramu, na extra.cz. Prostě to je borka z lidu, která se propálila reálně, ona se propálila, já jsem viděl dokonce i to video a Taky říká, že tam bude letos fakt jako silná konkurence, což by mohlo znamenat, že se tam klidně někdo může i vrátit, takže jako můžeme čekat úplně cokoliv a jako zajímá mě, jestli prostě na tom ostrově jej řekne ten Ondra, že prostě to propálila a že bude prostě muset platit potom po Survivoru pokutu, protože jako zajímá mě, jako co se tam jako stane, no, s ní. A ještě říkala v tom videu, že vlastně chce změnit život a proto se rozhodla, že chce jít do toho Survivora, protože ona říká, že tak či tak by si chtěla změnit život, jako změnit práci, tak chtěla prostě jít do toho Survivora a za začátku tam šla tak jako ze srandy, ale jak už se dostala přes ty první castingy, tak si řekla, že už do toho prostě půjde na max a prostě se tam nějak jako dostala a tady ta hráčka by měla být jako fakt jako na 100% potvrzená, takže na ní si na tu terku můžeme fakt jako těšit, takže to je asi jediná holka
z Liduce jako potvrzená. A jakože jediná asi soutěžící, co podle mě na 100% bude v Survivoru. No a to je asi jako pro dnešní video všecko. Ještě chci říct, že 23. by měl být první díl, jakože na OnePlay nejspíš. A myslím si, že o den později, což by mělo být 24. února, by měl být normálně na Nově. No a nově by mělo být 48 dílů, což se zdá jako, že vak raketa, ale bude se to vysílat normálně na Nově 3x týdně, což je jako docela hustý, ale pro takový ty highlight fanoušky Survivoru si řeknou, že to je strašně jako moc 48 dílů, ale když se nad tím tak zamyslíš, že bude to 3x týdně a ty díly budou mít jenom hodinu. To znamená, že ta minulá série měla sice 2 díly týdně, ale byly 1,5 hodiny dlouhé a teďkom to budou prostě 3 díly týdně a budou mít jenom hodinu. Takže to bude vlastně vycházet stopáží úplně jako na stejno. Myslím, že i dílové celkově. Jakože bude prostě víc dílů, ale budou prostě kratší, takže asi tak, no. Já si myslím, že to bude asi dobrý. Záleží, kdy to budou vysílat v televizi. Pokud to budou vysílat ve 2020 na Nově, tak to by byla jako paráda. Ale i kdyby to vysílali ve 21:40 na Nově, tak si myslím, že by to mohlo být konečně jako koukatelný, protože jak to mělo 1,5 hodiny, tak tam prostě naládovali tolik reklam, že se na to nešlo dívat, že to prostě skončilo hrozně pozdě. Takže teďko si myslím, že by to mohlo být víc koukatelný, uvidíme. No a to je asi všechno. A to je asi všechno, po druhý lidičky. No, mě se prostě uložiště v telefonu prostě. Mně se prostě uložiště v telefonu prostě, jo, přesně tak. No, omluvte mi, že je horší kvalita telefonu, mám telefon opravně, prostě se mi, nejde mi nabíjet prostě ten můj main telefon, takže se musíte ještě spokojit s touhle kvalitou, ale myslím si, že když natáčím trošku aspoň ve světle, tak ta kvalita zase tak špatná není, je to aspoň taková nostalgická kvalita jako kdysi, jo. Takže já už to nebudu zdržovat, snad se vám tady to video líbilo, dávejte like a napište do komentářů, koho byste chtěli prostě v Survivoru. Já si myslím, že Jakub Angel nebo ten Martin nebo asi nikdo už by tam prostě byli hodně dobří, takže tak no. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zase čau.